žluť, jo? A ty máš červenou. Já tady hlídám cestu od boku. No, máš červenou ty, ukazuješ to na sebe. To by bylo stropské. Ty s tím mečku bojíš. Nevím, každý vypadá lepší. Ale drž hubu. Ten nejlepší gol byl asi od toho Ondry, ale. No, přestaň, no, tak si to dej mu červenou. Máš smůlu. Nepočem ti to. Já dáš Honzovi červenou. Nedám. No. Honzo! Honziku! Nemám čas. Dál. Čížek. Mám asistenci tebe. To vypně. Už. Když ty Mám asistenci